Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau, čau. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Mob Arena Map. A podle názvu už asi dojde, o čem tahle mapa bude. Tak jo. Takže spíš to není parkour mapa, ale taková fajtící mapa. Tak jo, čeho si pouštím stopky. To je nostalgická hudba, dneska máme pořád tu neděli, 26. listopadu, teďka je půl druhý odpoledne. Tak, stopky běží, před asi půl hodinkou jsme natočili ten large bio, co jsme byli těšit. Tak jo, a koukám, že tady máme vesnici s kovárnou, tak Zeky, zajde si tam mrknout. Okay. Mapa je z 18. července 2016, půl desátý večer. Je tam jenom jedna kovárna, ne? Asi jo. Asi to někdo byl. Tak co? Aha. Co tam je? Kluče, co tam je? Kluče. Páška. Baton. Jo. Tak co zatím nechám tam? Jo, tak to nech, to asi budeme potřebovat ještě. Já si tady zatím hraju se slimama. Tak jo. A koukáš, že bude to byl problém. Ne, díky. Takže tady máme mapa, o mapě, spawn plus vesnice, pravidla, jak to chceš číst. To jedno. No, pokud se něco pokazí, má to zase dá za chvíli pohled, že? Tak chceš třeba přečíst pravidla? Tamhle. Tak, tohle to je. Dobře. Mám číst nebo čteš? Tak máš ty. Počkat. Pravidla, to má se otočit, ukáž. A jo, to otočilo. Počkej, jsou taky pravidla, že? No tam má být asi o mapě. O mapě a prostě tímto směrem pravidla a tímto směrem. Hele, problém. Kruser. Potvory tady jsou. Na zabíje skoro. No dobře, mi taky. Dobrý. Je, tady druhý ty vole, pomoc. Au. Asi si dáme na začátku kreativ, ne? Jo, ty si dáváš. Já už jich řeším. Tak ti čítaj, já jich tu poriešim. Ok, tak níž tak budeš krejt. Mhm. Už to je dlouhý. Ahoj, to jsem opět já. Vaše jí známá Lucka a mám pro vás další parkour, jak jsem. Celá posledně, není to tentokrát žádný parkour. Ok. Ale tak trochu adventure mapa. Tuto mapu stavím krátce po té předchozí Endmap. Dodělal jsem ji před dvěma dny. 16.7. Ale dost už o historii, nyní jste tu. U mé mapy. Tato mapa se tentokrát jmenuje Mob Arena Map. A jak již název napovídá, bude to Mob Arena. Takže vám doporučuji se připravit na spoustu akce. Bude jí tu fakt dost. Tu mapu jsem stavil něco kolem 3 hodin. Ptáte se proč tak dlouho? Je to proto, že se mi nedařilo zapojit Redstone tak, aby vše fungovalo tak, jak má. A tak doufám, že už to teď půjde bez problému. K samotnému vstupu do mapy potřebujete klíč, který je ukrytý ve vesnici poblíž spawnu. Takže i trocha hledání. Hodně štěstí s plněním této mapy. Datum započetí stavby 18.7.2016-21.29. Zekir. Datum dokončení stavby mapy je 27.2016-19.46. Díky. Vypneš to však prostě nebo to mám vypnout. Jo, díky. Chceš to ještě tak přečíst nebo to mám zase číst já? No ještě, já vím. Ok, Hrvý. Takže mapa je pro Gora a Megazekera, pravidla. Mapa je pro jedno až dva hráče. Takže hrát aspoň na easy, neničit mapu, neničit bloky, užít si mapu, ukončit mapu, nezabíjet se navzájem, to ani nejde, zabít všechny příšery, nedělat blbosti, mít game mode 0. Taky už to stojí, fakt to nejde. Byla bych ráda, kdyby Zeky na této mapě natáčel, no jo. Tak jedním po kluče. Jo, ty se nevzal, já myslím, že jsi vzal.
Připravovací místnosti, korová místnost, zekirová místnost. Oba máte to samé. Ježišmarja! Je crafting. Jaký crafting? Na chleba. Jaký je pruser? Co? Připravovací místnosti už jsou mobové. A může být nějaký redstone. Tak jako je to obsidian, takže se nic nestane, tak pojďte, taky přiboukněte. Nice. No tak já jsem to udělal, abychom se zbavili těch mobů, že jo? Je to z obsidianu, takže se nic nestalo. On se mi to odbouklo nějaký torče. Je tam znova. A to... Takže to mám okřík zabíjet? Já nevím, to tam podle mě není plánovaný, aby se nám spawnuli, počkej. Já musím hlavně toho creepera pryč od truhly. Nice. Pavouk zabije creepera. Toho creepera, skeletona. Jo, díky, tak... Tak... Nevím to. Nechci odbouchnout creepera, to máš jednodušší. No, že okay. Já nepočkuji mu zomřeť. Proč ne? Já mám pro sebe taky lůče. Tak by si se zase sebral. No to už jsme jde, tak teďka asi jich druhám, no. To bylo pro mě trošku neplánovaný, si myslím. Tak co pak tu máme? O, tak pojď. A ještě potom na ně čekej, jo? Já se trošku srovnám. Cover me with diamonds. Předpokládám, že máme to sami, takže co pak máme za enchanty? Protection 4, Unbreaking 3. Na všem. Tak co tu je? A nyní samotná map arena. Na oranžovou vlnu dejte klíč 1 a na fialovou klíč 2. Pokud budete chtít spawn vypnout, zničte na diabloku. OK, takže... Velmi už to tady je. Taky. A na oranžovou dvojku i další ten poslední, ten druhý. Počkej, jak? O, to je asi. Na oranžovou klíč 1. A tady to někam zahodím, to mě tady máte. A dojím se. Tak Zekir, já se opět, než se asi řekneme, jak to vypadá, ne? Pak se k tomu vrátíme. Ty už tam něče je, no. OK, tak pojď zpátky, dobře. Tak, je mi asi jasný, co se stane. Jasně, tamhle jsou dispenzery. No, že tam chybí jeden redstone. A jo. Tak si půjčíme někde, posuneme to tady o jeden. Počkej, já to udělám jednoduše, si nedávej kreativ. To vyhodím sem. A... Takže vado. Tak to zapneme. Ty kráso. Ty titulky najdou, jak naběhly. Lol. Ty vole. Jdem na to. Počkej. Doplníme. To je za kdyby jsme dělali ty titulky. Ale jdeme. Můžeme jít na to? Jdeme na to? No, ano. Já. Ty vole. Já prostě jenom jdu a mačkám. Já se zbyt méně. Tyhle, tak já mám 9 FPS, jak Zekir. Kolik máš ty? 20, ale to šejdra. To je dva šejdry. Hodil by se nějaké ty jablka, no. Ale mám ohnivej meč, to se mi hodí. Já těch pět minut už... Hej, já prostě jenom cvakám tím mečem. Ty vole. Ježiš, tady jich je. Hodil by se možná nějaký luk na ty blaze. Pikmeni hloupí. Hej. Tyhle, tak tohle je dobrá mapa, ale. A já umřu. Tímhle stylem. Já musím trošku stranu. Pryč z toho všel. Nemám taktiku. Jsou v rohu. A taky. Ale jsem tu v pasti. Ne, já jsem to nestihl se dojíst. Fuck off, teď jsi sám dostal, tak jsem dobrý. Teda to všechno jde po mně, hej. No, že mi to možná popravil věci, ty svině.
Proběhnu to, proběhnu to. Já se ani nedostanu k tomu. Pomoc, pomoc, umřu znova. Tak. Počkej, já bych asi vypol to spawnování věci. Nebo na chvíli. Jo, vypni to. I taky tam je, i takých tam je hodně. Já se vám prostě ani nestihnu dostat pro věci, ty vole, aby jsem se je nasadil. Ne, počkej, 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 počkej. Máš zničit na diabloku, pokud se nepletu. Mhm, dobré. Jo, že já tam mám věci, ty vole. Zeky nejsi si na sebe naláká, aby jsem se skočil pro věci. Nalákej do druhé. Mi spod věci. Vy... A těch přinesím. OK. Jsou napravo. Jak máš? Napravo. Někde. Máš je? Ty vole. Taková kulometá palba. A upovod jsem pasky. Zavři, zavři. Dobré. Máš něco? Ja, díky. A já mám brnění, meč a jídlo. No, to je všetko. Díky. Drž. Jdem tam. Jo, ještě se. Jo no, však já po nich jdu jako. Ty, kdyby jsme se Kir viděl ty titulky. Jako se pak já tady hituju, jako jo. Vidíš to? Jdu všetci po mně. No však jo, to využívám. Tak na chvíli asi odjítěl, nebo tak běž. Aha. Mám tě spawnovací vajíčka na creepro. Na creepry, ty vole, tady mě vej ty creepsy. Jsi kompletně bez třeba, já jsem se dojít. Tady měl být i creepsy? No asi já. Ty vole, tak už by byl hodně velký masakr. Kolik bylo těch vajíček? 22. Můžeš mě, teď jsem zase skoro mrtvej já. No, teraz toto. Teďka tohleto, to bude prdel. Tak oni keď se všetci vystřelají, no to... Já vím, že jakmile se vystřelejí všechny, tak jsem mrtvej. Vždycky se musíš soustředit jenom na jednoho, prostě zabíjet ty, kteří jsou nahitovaný. Nice, mrtvej. Hodila by se voda. Nic přes ten oheň nevidím. Mrtvej. Další mrtvej. Jako mi to dáme, ale tyhle, dvakrát jsem kvůli tomu umřít nemusel. Jak jsi to udělal, že jsi to přežil? Nevím. Dvakrát jsem vydrhl. Já jsem se taky snažil, ale... Počkej, já musím přestat hoře, já přes ten oheň nic nevidím. Teďka střelej po mně, takže můžeš. No, teď už jsem zabil. Pětí. Jo, víš, kolik já už jsem jich zabil? Ale schválně se potom můžeme vrknout do statistik, kolik jsme tady toho pozabíjeli. Mě docela zajímá, kolik tady toho bylo. No, že ty to tu dole, tak tady stále. Tak, počkáme, jestli ti dolů, hele, už jde dolů. Nice, mrtvej. Tak to je musí za novou zapnout. Počkej, mu to ještě není hotový? Jo, počkej, je tady ještě vůbec v tom něco? Mně přijde, že už to je prázdný. Tak jenom, že to je prázdný. Tak je to naše, to je na creepro. Tak, tam hoď creepry. Já zavřu tu vedle, ať nic nepřijde zvenku. Takže tam hodím těch creeperů. Já jsem... To já si podješil. Jak tak já myslel, že jsi to zapnul už. No to ti pomůže? Já jsem ghostu. Já se vystavám přeč. Jasně. Aha, to by se mohl mať. Si podješil. Tak já myslel, že jsi to už pustil, že? Jak mu tam dáš ty... Tak a pust. Nechaj otvorený. Já jsem nechtěl, aby nám tam něco přešel na zadce. Nic jak nejde. Ale pavouk tam ještě nahoře. Kde jsem velký kudipro? Určitě jsem. Tu jsem, a tady jde. Co jsi udělal? Doplnil jsem sem dát ten redstone.
Kde tam je? Na tom diabolku není, ale. To cvaká. Počkej, něco je špatně. Já už tam kam jsem. Zadal? Děkuji. A to je všechno? Počkej, tady je tam bod se celý bugou. Dobrý, veď to tam. Už. No. Jsi tam možná hodil moc rychle. Dobrý. Ještě že mám ten krok, tak ty vole. Tady spadl jeden další ke mně přímo. Bacha. Tady se zabíjají sami. Přesně, jde po mně. Konec? No, tady ještě 9. Počkej, on to možná někde od dvou chorec to. Víš čeho, robíme to tak. Jak je tady to od dvou chorec to, proto to nefunguje, vydrž. No, veď už to jde. No počkej, já jsem zase venku. Pozri. Já jsem venku. Ne. Tady to taky od dvou chorec to. Já dám šípy. Konec? Ale, tak tu. No XPčko. Tak. 15. level jsem získal, kolik ty? 21. OK, tak. Tady máme nějaký další dveře. Se můžete, až je všechny zabijete. Jinak je to cheat. I tady je konec, dáš prosím tě den? Tak jen. Nice. Ještě tenhle ten po mně jde blbec. No jak to tady všechno hoří? Těžko 60. A už to hoře přestane. Krepery! Už nejsem. Díky. Tak si asi přečteme cedulky, ne? Takže gratuluju vám, dohrali jste moji další mapu, její název je Mob Arena Map, snad se vám líbila, jsem docela zvědavá, jak potom to vaše video bude vypadat, snad už brzy bude moc zahrát i The Kill, docela se na to už těším. Těch map ode mě už nemáte málo. Celkem jsem tu položila 6390 obsidianů a 651 glowstoneů. Ani mě to tak nepřišlo, když jsem ta čísla viděla. Tak snad se vám moje mapa líbila. Skvělá, jste nějak sucho v krku. Hodně štěstí a těšte se na další, i když zatím vůbec netuším, jak nebo z čeho ji postavím. Ale určitě mě něco zase napadne. Zatím ahoj. Tak, Ceky, jak se ti mapa líbila? Co ty hovado, kam lezeš? 5. Proč? Měl pavouk nahoru, nemám. Ty jak leze ten pavouk nahoru, ne? Nemáš luk? Skoro to mě vlastně nebyli, co? Something nigga. Jak se ti odolu? Tak Zekir, dáme si tu skrýhat, máme tu mapu hezky vidět. Kaš? No, já bych klidně dal skrýhat tady, co ty na to? Je vidět? No. Teda 9 FPS, tam to byl zvláštní fight. Ale stihli jsme to za 19,5 minuty, mám natočíno. Chtěl s krátkou mapu, byla krátká mapa. Tak to ukončíme. A dáme náhledák. F2, F1, F2. Tak jo. Máš taky screen? Mhm. Jaký máš shady teda? Už jsem ukazoval. Jo. Tak jo lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za screen, doufám, že se vám to líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit. Rádi se naši lunci přečteme, byla to celkem zajímavá mapa, pro mě to bylo zase něco originálního. Mhm.
Tak jo, nebyla sice moc dlouhá, měl to jenom jednu místnost, ale teda... I tak se mi tam povedlo třikrát umřít, nebo kolikrát? Jedna... No, ten sám se nepočítá. Takže jedna... Dva... Tak dvakrát jsem neumřel, OK. Třikrát, když počítá mi toho slima na začátku, ale to se nedělo vybavení. To bylo nefér, to chci tu vizaky. Ostatně tady to je vidět. Tak jo, no a zase teda někdy u dalšího dílu za... Počkej, ještě ne? Do statistik, já si pak, jak jsem teda zabil mobu. 25 boje jsou, 7 pěřů a pečky, pro pečky, 28 slime, 8 spider, 4 zombie, to 12 pěky, no. Já 12 bojů, 2 key spidery, 4 creepery, 2 endermeny, 10 slimeů, 4 zombíky a 17 pigmenů. Pěkný, ne? Tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj! Čus.